Mnohdy se ve vztahu s partnerem hádáme nad věcmi, které ve výsledku nesouvisí s ním a nebo s ní. Ale na vině jsou naše vnitřní zranění, naše dřívější životní zkušenosti. A když pak partner něco řekne a udělá, nebo naopak neřekne a neudělá, tak nám tím vlastně nevědomě šlápne na nějaké pomyslné kuří oko. A my pak vyjedeme jak čertík z krabičky, zlobíme se, cítíme se nepochopení, nemilovaní a tak dále. A ve výsledku to opravdu vůbec nemusí souviset s ním nebo s ní, ale s tím, co my sami jsme dříve v životě zažívali a čeho se nám nedostávalo. Proto ta vztahová práce není vždy jen o tom, abychom se dívali, co můžeme změnit ve vztahu jako takovém. Velká část je o tom, že se díváme na to, co můžeme změnit v sobě. A to znamená i uzdravovat naše vnitřní zranění, uzdravovat to, co nás v životě bolelo a co jsme možná sami před sebou schovali. Jedním ze způsobů, jak to udělat, je nádherná cesta zvaná přepis limbického otisku. Je to vedená vnitřní cesta nebo meditace, kterou vytvořila jedna z mých úžasných učitelek, Elena Tonety Vladimirová. A tato cesta nás vede do období našeho zrození, dětství a dospívání a na podvědomé i vědomé úrovni tam nastavujeme to, co nám v životě chybělo. To znamená, že my se nebabráme v tom, co se pokazilo, nedíváme se na ty bolesti našeho života, nestudujeme je, ale naopak dosycujeme a láskyplným způsobem doplňujeme to, co v našem životě nebylo, anebo nebylo podporující, nebylo optimální. A díky této vnitřní zkušenosti se hluboce uklidňuje náš nervový systém. My opravdu dosedáme do sebe. Naše srdce se otevírá, my se sytíme láskou, nebo spíš by se dalo říct, že se otevíráme tomu zdroji lásky, která v nás je, a cítíme se díky tomu ukotvenější, stabilnější, pevnější, šťastnější a láskyplnější. Přepis limbického otisku se zaměřuje na to, aby nás podpořil ve všech vztazích našeho života. Počínaje vztahem k sobě. A pak to pokračuje. Je to vztah k rodičům, vztah k ostatním lidem, vztah k partnerovi nebo partnerce. Také nás přepis limbického otisku velmi podporuje v tom, abychom žili sami sebe, abychom žili své kvality, své dary, abychom ve výsledku žili své talenty i poslání. A i to vnímám, že je velmi, velmi důležitá součást spokojeného života. Pokud tě to zajímá a chceš se zapojit, na přepis limbického otisku se můžeš připojit z domova nebo odkudkoliv, kde máš internetové připojení. Probíhá pouze jako živé vysílání, bez záznamu, takže se musíš ujistit, že máš v daný termín, čas a prostor být součástí. A pak už tě ze srdce zvu být součástí této krásné zkušenosti, která je velmi hluboká, láskyplná a lidé nám většinou po jejím absolvování píší, že se cítí obrovsky uvolnění, odlehčení, naplnění láskou, dojatí. A to je způsob, jak do svého života vnést víc krásy a víc lásky. Srdečně tě zvu být tentokrát u toho.